my prostě vůči těm gigantům, a Christopher Wiley to v té knize taky říká, vůči současným gigantům nemáte jako jednotlivci sebe menší šanci. Málo kdo, ani lidé, kteří tomu rozumějí, jsou schopni si uvědomit rozsah a možnosti novodobých datových technologií. Čili naší jedinou v podstatě úlohou je být voliči, být občané a apelovat na naše zvolené představitele a tlačit na ně dost nevybíravým způsobem, aby tyhle technologie nějakým způsobem regulovaly. Protože zatím jsme v podstatě v roli pokusného stádečka, na kterým si cvičejí tyhle velké firmy působení datových a behaviorálních znalostí. A my jsme v podstatě pokusní morčátka. Jo. A ne každému dělá tenhle pocit dobře, mě teda osobně vůbec. Uvedu to na příkladu, že vám v podstatě Instagram nebo Facebook ukáže ve feedu nějakou zprávu, to není náhoda, tam nesedí papoušek, který tahá nějaký náhodný planetky, obrázky, který vám pak háže do vašeho feedu. Tam je prostě algoritmus. To je nějaká úvaha, stručně řečeno, kterou udělal tým programátorů o tom, proč se vám zrovna tahle věc má zobrazit a proč někomu jinému ne. A ta úvaha už dneska vyplývá ze znalostí vaší psychologie, z dat, která jste tím, na co jste klikali, jaký kvízy jste vyplnili, jaký zábavný testy jste vyplnili. Teď Facebook je teď plný testů, kým jste byli v minulém životě a tedy hospodýnka sedne, naťuká tam odpovědi, jaká barva se vám líbí, jak reagujete, když vás zlobí vaše dítě, když se dovíte nějakou smutnou zprávu, cítíte spíš hněv, nebo spíš strach, nebo skleslost, které květiny máte ráda. A teď to ten psychologický stroj vyhodnotí, udělá váš perfektní psychologický profil, a abyste si nemysleli, že z vás snad, nedej bože, tahle nějaký data, tak vám poskytne jako odměnu odpověď. V minulém životě jste byli královnou ze Sáby, gratulujeme. Ne. Čili vy máte svoji odměnu a za to jste poskytli hodnotu nedozírné ceny, vaše osobní psychologická data. A s těmi psychologickými daty dnes už umělá inteligence manipuluje tím způsobem, že vám potom posílá a dávkuje různé posty, messages, reklamy, novinové články, my už to od sebe dneska ani na té síti nerozlišíme, které formují to, co si myslíte, protože když to vidíte denně, a vidíte to opakovaně a přijde to od kamarádů, tak najednou se vám po roce, po půl roce se vám v hlavě něco vytvoří, nějaký názor, jste exponovaní nějakým informacím, z těch se vám udělal nějaký názor a vy si pak myslíte, že to je váš vlastní názor, že jste si ho udělali autenticky, protože jste přemýšleli o nějakých věcech, které jste viděli dneska na Facebooku a přece mám ještě hlavu a zdravý selský rozum, ne? Vůbec si neuvědomíte, že váš mozek byl právě manipulován dlouhodobou činností nějakého algoritmu. Čili my jsme pokusní morčata a měli bychom se aktivně bránit prostřednictvím toho, co nám zbylo jako nástroj sebeobrany. A to jsou naše národní vlády, naši zastupitelé, naši legislativci a regulatorní orgány, které mají chránit, aby naše rozhodnutí zůstala pořád svobodná.